Takže zdravím všechny faninky a fanoušky dobrého, ale i špatného fotbalu, samozřejmě usledování páté epizody naší kariéry hráče za brazilského hráče Vitinha. Jak jsem říkal, je tady pátá epizoda, dneska už pomalu, ale jistě budeme končit naší první sezónu, ale myslím si, že úplně ji zakončíme až v příštím videu, jelikož už nám tady probíhá nadstavba v rámci dánské ligy, ve které momentálně náš Vitinho hraje. Konkrétně za klub RC Horsens. No a ještě před začátkem videa budu moc rád, když zanecháte like, odběr nebo komentář, protože zhruba 72% lidí, kteří se dívají na moje videa nebo streamy, tak tady samozřejmě nemají odběr, no a to je podle mě velká chyba, takže byste to měli napravit. Hnedka pod videem je velké tlačítko na odběr, tak budu moc rád, když na něj kliknete. No a zároveň možná můžete slyšet, že na mém hlase je něco trošku jinak. Chytl jsem trošku rýmu, takže trošku mluvím jako hůře, ale to mi vůbec nezabraňuje v tom, aby jsem normálně natáčel videa. Zítra mě čeká odkomentovat derby a pozítří mě ještě čeká Baník proti Plzni, takže mě to nijak moc nelimituje. No a já už to nebudu prodlužovat, pojďme se tady vrhnout tady na Vitinha. První zápas tohohle videa, tak Vitinho hrát nemůže, jelikož má nějakou pohmožděninu, tudíž zápas proti Kodani vynechá, ale proti Brandby už bude naprosto ready na to, aby všechno zvládnul. Proti Kodani jsme prohráli 1-4 a Brandby vyhráli, takže ti se nám v tabulce zase vzdálili. No a teď bude pouze na nás v tom dalším zápase, aby jsme se jim zase přiblížili. A tady můžete vidět ještě Vitinhovy statistiky. Vylepšil se na 72 hodnocený rating. A za 14 zápasů má 11 plus 4 kanadské body, což je naprostá nádhera. S ním jsme začínali na nějakém ratingu 69, tak za asi 7 měsíců, tak se Vitinho zvýšil o 3. No a do dalšího zápasu, tedy proti Brandby, už jdeme rovnou ze základní sestavy, tak pojďme na to. V tomhle zápase nám dneska tedy prší, to jsme, myslím, snad ještě neměli, ale nějak nás to, si myslím, limitovat nebude. Možná to akorát bude trošku více klouzat. Vitinho dostane se k míči a teď jsem se asi unáhlil s tou střelou, měl jsem asi ještě počkat, ale mě to tam tak hezky letělo, tak jsem si řekl, že to zkusím. No, tohle ale nebyla úplně špatná střela. Může se zkusit rozeběhnout a málem mu to vyšlo. Jenže si ten balon špatně předkopl a skončil v autu. A teď Vitinho stáhnul soupeře k zemi, tohle bude asi za žlutou, přesně tak. A Vitinho teď už má lepší balon, zpracovala se Vitinho, je to první gól, výborně, vedeme na hřišti Brandby 1-0, 44. minuta, Vitinho propálil brankáře. Konečně, z jedné z hodně mála šancí, ale dokázali jsme to. A Vitinho může zase slavit. Teď si tam dobře naběhl, ale čekal jsem, že ta přihrávka půjde do offsideu. Nakonec jsme to ještě nějak stihli a Vitinho otyč poslal balon do sítě. A znovu ještě Vitinho, ale v prvním poločase už nic nestihneme. I tak ale vedeme 1-0, to je skvělý výsledek do druhé půle. Takže pojďme tento zápas vyhrát, máme na to, Brandby neměli jedinou střelu, Vitinho měl hned dvě a jsou to jediné dvě střely celého zápasu. Takže tenhle zápas je v našich rukou, měli bychom ho zvládnout. A Vitinho nenavýší na 2-0, Vitinho trefil břevno z malého vápna, tak to je škoda. Teď jsem možná mohl zamířit na přední tyč, ale co se dá dělat? Ale teď to Vitinho zase udělal naprosto perfektně a už si to štráduje podél liney. Udrží míč ve vápně, zkusí vystřelit, zblokovaná střela, bude z toho další roh. Ale teď to udělal Vitinho znovu parádně, krásně to prošel. Tady byl sice asi faulován, ale došel si proto zpátky. Teď jsem možná ještě mohl zasekávat, ale teď to udělal Vitinho znovu naprosto vynikajčně. A znovu má ten balon spíše na levačku. Zkusí to pravou, ale trefil pouze golmana.
To je zase velká šance, kterou jsme asi měli dát, ale Vitinho stále ještě bojuje o míč a dostal snad nejméně gólů z celé ligy, jestli si to dobře pamatuju, tak zatím chytá opravdu velmi dobře. No a Vitinho ten zase umí střílet velmi dobře, ale teď jsem se asi znovu unáhlil. I tak si k němu ale našel cestu zpátky, Vitinho. Dobrý pokus na zadní tyč, ale spíše už jen tak ukončil zápas, minuta nastavení, tohle je konec. Horsens zvítězí v tomto zápase a připisují si vele důležité 3 body do tabulky, protože jsme se znovu dotáhli na právě tohoto soupeře, nedovolili jsme mu ani jednou vystřelit, za to samotný Vitinho vystřelil asi 5krát, takže velmi povedený zápas znovu z naší strany. Zůstáváme čtvrtí, šance na druhé místo už se úplně rozplynula, jestli vidím dobře. Máme šanci ještě na 15, no tak ještě není, ale Mitjaland by musel všechny zápasy prohrát, aby jsme museli vše vyhrát, což se asi už nestane. No a my to nebudeme asi nějak prodlužovat, půjdeme prostě znovu rovnou hrát, protože nás čeká další zápas proti nejhoršímu týmu této nadstavby a to je Lyngby. No tak pojďme na to, to bychom měli naprosto jednoduše zvládnout. Po nějaké době zase jsme doma na našem stadionu, no a hned v první minutě má Vitinho velmi dobrou šanci, zkusí vystřelit trošku překvapivě, tohle jsem nechtěl ani já takhle. Ale všechno to vyšlo z toho blbého zpracování, to kdybych udělal lépe, tak jdeme úplně sami do úniku a ne takhle. Do úniku ale možná půjdeme teď, protože si Vitinho tentokrát už ten balon zpracoval dobře, ale následně nás ubránili naši protihráči. No a na potřetí, že už bychom šli tedy doopravdy na branku, můžeme poslat spoluhráče, tohle je dobrá šance, 1-0! 10. minuta, vedeme 1-0. Výborná akce, Vitinho má další asistenci. Po trošku delší době. No ale připisuje si tedy další kanadský bod. Za tohle video má 1+1. Dobrý nákop našeho brankáře, ten doletí až k Vitinhovi nakonec. Z téhle pozice se nám samozřejmě střílí velmi dobře. No tak to zkus. Dobře letěla. Znovu velmi dlouhý nákop. A výborně Vitinho získal balon na útočné polovině. Vitinho už je před brankářem. Dobrá střela na přední, přímo do šibenice, jenže brankář soupeře byl taky připraven. A znovu se ukázalo to, že Vitinho ještě není nejlepším hráčem, protože já jsem mířil úplně na druhou stranu, já jsem mířil na zadní tyč a ten balon sice letěl do šibenice, ale na přední. Tak si zažádáme znovu o přihrávku po rohu. Vitinho nedostal se k hlavičce a tohle už bude tedy asi konec prvního poločasu. Ale vedeme 1-0 a Vitinho znovu nepodal vůbec špatný výkon. Pomalu si říká možná už o nějaký přestup těmi svými výkony. Nastřeli 4-2, střeli na branku 2-2. Držení míče jako vždy má Horsens menší než soupeř. To je takový trend, který nevím proč se drží. A teď Vitinho, že by se konečně do něčeho dostal, předběhne soupeře. Vitinho může vystřelit, ale znovu pouze do brankáře. Tak v tomhle zápase to není takové střelecké štěstí jako předtím. Pošle se ho spoluhráče, ten by mu mohl nahrát zpátky. Vitinho, dobrá střela pod víko. A výborně znovu Horsens u míče, Vitinho. A tohle je dobrá šance, 2-0. Vitinho má asi 8. asistenci, nebo nevím kolikátou. 87. minuta, 2-0. No a znovu Vitinho, ještě hodně aktivní v těch posledních minutách. Znovu to chtěl zkusit a byl faulován. Byl faulován Vitinho, ještě jedna akce přijde, tady to půjde dobře vidět. No jo, tam nás soupeř trefil hlavou do kolena. Zkusíme to jako v tom jednom zápase, kdy jsme dali ten krásný gól. A tak teď se to rozhodně nepovede. Vůbec nemá. Vitinho, sklepneme za vápno,
A Vitinho nedorazil míč do branky, každopádně Horsens zvítězí 2-0. A pojišťují si čtvrté místo v tabulce, možná, že už jsme předběhli Brandby, záleží jak hráli oni, ale tady to vidíte, 12-3 na střely, tipnul bych si dobrých 6 střel, že šlo od Vitinha, který je znovu hráčem zápasu, to je neskutečné. Brandby znovu zvítězili, takže ti si taky pojistili třetí místo. No a mě zajímá, s kým hrajeme dále. Dohromady 18 kanadských bodů za 16 zápasů pro Vitinha, to je neskutečné číslo. No a my hrajeme na dalším týmu, který je pod námi v tabulce, a to je, já to nechci vyslovovat, tým jménem Senderijske, jestli jsem to řekl dobře. No a potom nás čekají dva zápasy hned po sobě proti Mittelandu a Kodani, to jsou ty týmy, které se perou o to první místo. Nás ale teďka zajímá tenhle zápas proti Senderijske, kterým vlastně ukončíme tohle video. Tak ho pojďme dneska znovu vyhrát. A znovu hrajeme na tom malém stadionu, tak já už si vzpomínám, co je tohle za tým. Stadion, kam se vleze tak maximálně 4000 lidí, podle mě. Tak to zkusí Vitinho, výborná střela, ale brankář viděl, kam poletí. Každopádně znovu Vitinho sobě dal vědět, že je to nejproduktivnější hráč v celé dánské lize. No. Dobrá akce. No a Vitinho je povolán na to, aby kopnul roh, tak něco nového si vyzkoušíme. Pošleme míč tedy před branku. Vitinho v balón. No ale pozor teď na soupeře. Tohle vypadá na samostatný únik. Ale brankář to stihnul zastavit, ale tahle střela se snese do branky. Soupeř vede 1-0 ve 29. minutě z jeho první, možná vůbec, výletu na naši polovinu. Vitinho, tohle není offside. Vitinho, teď už je ve vápně v dobré pozici, Vitinho, ale netrefil ten balon dobře. A pozor, teď ale jednoduchá akce. A je to 2-0. No práce dozadu se nám dnes nedaří vůbec. Práce dopředu se nám daří o něco lépe, ale není to ono. Tenhle zápas prostě, já nevím, jak ho tam mohli nechat tak samotného. Tohle bývala nejlepší obrana v lize. My jsme měli nejméně inkasovaných gólů po nějakých asi, nevím, 20 kolech. A prostě takhle to teď vypadá. No každopádně Vitinho, ten samozřejmě nezapomněl, jaké to dávat góly, ale proč střílím, sakra. Já jsem se měl zpracovat ten balón. Poločas 2-0, tady se dá říct jedna jediná věc, a to je to, že musíme doufat v pana Caplára, protože relativně vyrovnané na střely, ale prostě musíme dát ten první gól, pak ten druhý a pak to ještě otočit. Musíme věřit v pořádnou Caplárovu past. Neprocpal na spoluhráče, každopádně teď se málem dostal k míči Vitinho. Ale bohužel pouze fauloval. A také za to dostane žlutou kartu. Možná určitá známka frustrace na Vitinhovi. Tady vidíte, zase stáhnu toho protihráče k zemi. A jestli to chápu dobře, tak tohle už je Vitinhova čtvrtá žlutá karta, jestli si to dobře pamatuju. Takže bychom měli následně jedno kolo stát, ale teďka je nám to úplně jedno, my chceme hlavně tenhle zápas vyhrát. Ale co to je za přihrávky prostě? Vitinho. Můžeme zkusit odcentrovat. Vitinho v balon do vápna. Pouze do offsideu. Škoda, že tu nohu nevrátil dřív. No a Vitinho je stažen ze hry. V 73. minutě, bohužel v tomhle zápase už si nezahraje a vypadá to, že, no možná ještě něco vymyslí náš tým, nevymyslí, tenhle zápas už podle mě prohrajeme, tady není šance. No a tohle už vypadá na úplný konec zápasu, bohužel prohráli jsme 2-0 a tím si myslím, že jsme se znovu oddálili Brandby na tom třetím místě, jelikož nám chybí už nějaké asi 3 zápasy.
tak jsme ztratili šanci na nějakou pohárovou Evropu, protože si myslím, že tady postupují tak první tři týmy, no a my ztrácíme na Brandby 4 body a zbývají poslední 3 zápasy, přesně tak. Takže tohle video nebylo úplně nejšťastnější, příště tedy dojedeme celou nadstavbu a celou vlastně první sezónu. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud to ano, tak tady samozřejmě zapomeňte dát like, odběr nebo komentář, no a u nějakých dalších videí se mějte hezky. Zatím, čau!